Vítám z dalšího unboxingu, tentokrát už doufám, že už to bude lepší. A už se trošku načínám. Tady udělám trošku menší tak, já jsem teda zpět. Už jsem tady trošku načala, je to celkem dost těžký. Tady máte pro porovnání tenhle mobil. A tenhle mobil, ano, LG. LG. To Life's Good LG F60 knok. Člověku mám můžem se to vrhnout, takže zapomněte si tenhle mobil. Shit, vole. Až se to rozpadá. Fujky. Sony Ericsson. Co to je? No, tak. Tlačítka prostě. A potom tady máte ještě. A takže můžu se na unboxing vrhnout. Já už tady všechno načal. Ty vole rozbaluje. Mám takovou granovou ruku a je tam to samozřejmě ty vole budou hodit, ale no, má to aspoň tady vzor. A to unboxíku, tyjo, taky nic nebude. Co tam ještě je? Kurva, starý SIM karty. Do piče. No a potom tady mám ještě samozřejmě, aby ten unboxing nebyl tak suchý, sluchátka. Takže tu máme ještě Go Clear tablet 7500. No, takže se můžeme vrhnout. To je taky celkem kouzový. A je tam. Jo, piči. Ani kabel do hajzla, to ani nebudu vytahovat, že jo. No nic, no, takže pokud se vám to unboxingy líbily, pokud chcete mě podpořit lajkem. A nebo pokud dejte mi like, koment a odběr, si chci podpořit. Takže děkuji za zhlédnutí. Čus. No, je to Android 4.04. Jo, a ještě jsem zapomněl říct, že tam hnedka z nainstalování máte Angry Birds, tu nějaký Fight a Ninju. Jmenuje se to Tablet Mobile Internet 9. Onboard ARM. Ještě jsem zapomněl říct, že tohle umím celkem dobře anglicky, a takže tohle berte trošku jako sketch. Čusíro.